Nehvězdy jsou stále oblíbenějším místem, kam se stěhují mladé rodiny. Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a ukážu vám, jak se zde žije a co zde najdete zajímavého. Právě se nacházíme v centru Nehvězd před kostelem svatého Václava. První zmínka o Nehvězdech je z poloviny 14. století. Dokonce velmi stará je škola, která zde už byla před bitvou na Bílé hoře. Co mě úplně uchvátilo, jsou tady ty renesanční náhrobky a takové krásné okno, kde se můžete třeba zašít s knížkou. Pár kroků od kostela se nachází důležité instituce. Najdete tu městský úřad s poštou, kavárnu, kafe, mlejnek i restauraci na Nové se zahrádkou a koutkem pro děti. Hned vedle je bankomat ČSOB a naproti rybníček Kroutilák. Hned vedle parku najdete školku s dětským hřištěm a za ní je sokol s tenisovými kurty. Nedaleko je i základní škola a fotbalové hřiště. Těch je tu hned několik. V létě jsou místem, kde se často scházejí sousedé na pivo a limonádu. Střed městysu je historický, ale jinak tu najdeme novou zástavbu vesměs rodinných domků. Lidé mají soukromí, ale v ulicích panuje klid a možnost potkávat se. Když se chcete třeba projít s rodinou na procházku nebo jen tak projet na kole, tak na okraji Nehvězd najdete cyklostezku i naučnou stezku. A tam přímo za mnou vyrůstá nové sportovní centrum. Na větší nákupy zajedete do Lidlu na okraji obce. Z restaurací si vyberete. Českou kuchyni najdete na Nové, můžete zajít na orientální speciality a v pizzerii mají navíc výbornou točenou zmrzlinu. Zastupitelstvo se stará o občany velmi dobře. Dokonce roznesli po domech dezinfekci. Navíc často komunikují na svém facebookovém profilu. A ještě jedna historická zajímavost nakonec. Nedaleko Nehvězd se nachází místo, kde v roce 1941 se skočili parašutisté Gabčík a Kubiš a mohla tak začít operace Anthropoid. Děkuji vám, že jste se se mnou podívali do Nehvězd. Pokud se vám zde líbí, podívejte se na web www.nehvizdyprorodinu.cz, kde představujeme moderní dům se zahradou. A v případě, že budete chtít na prohlídku, ozvěte se mi. Těším se na vás, Jan Hejrovský a www.nehvizdyprorodinu.cz.